YouTube a Facebook. Tak, jsme na YouTube, jsme na Facebooku. Vítá vás Adam Vojnár u dalšího vysílání Bohatý díky realitám. Přehled toho, jak vypadá realitní trh teďka u nás v České republice, možná i na Slovensku, ono je to hodně podobné u nás i na Slovensku, takže zdravím taky na Slovensko, a zdravím taky do Británie, protože tam nás taky sledují. A samozřejmě Češi a všude jinde, kdekoliv mimo Českou republiku. Je pátek ráno, je to další měsíc uběhl a další vysílání, můžete se poját na to předešlé, které proběhlo před čtyřma týdnama a další proběhne za další čtyři týdny zase opět v pátek v 9 hodin ráno, pokud se něco... Divného nebo zvláštního nestane. Tak vás všechny vítám. Jestli máte nějaké otázky ohledně investování do nemovitostí, klidně napište, to buď to na Instagram Live, na Facebook nebo na YouTube. A můžeme se pobavit o tom, co vás teďka v tuto chvíli v nemovitostech prostě trápí. Mám tady připravených několik dotazů, které jsem obdržel v poslední době. Tady je tady zhruba čtyři nebo pět dotazů, takže vysílání může trvat přibližně 20-25 minut, pokud půjde pouze o tyto dotazy, případně pokud ne, tak můžete psát vaše. A můžeme tady být třeba i tři čtvrtě hodiny. Tak, já jsem Adam Vojnar, bohatý díky realitám, provozuju tento server a jde hlavně o vzdělávání pro realitní investory. Kdo odebírá můj newsletter, tak ví už, jak to vypadá. Jinak jde o investování taky ve Velké Británii. Teď jsem se vrátil z Británie před dvěma dnama, byl jsem tam s klientem, prošli jsme několik nemovitostí a zítra v sobotu půjde newsletter, kde se kde vám pošlu video, pokud odebíráte, kde Tomáš vlastně sdílí svoji zkušenost se svojí nemovitostí, kterou jsem mu pomohl koupit tento rok. Fajn. Úrokové míry Česká republika. Úrokové míry Česká republika jsme na nějakých 6% nejlépe, asi, co se týká hypoték, takže už nám to aspoň neroste, což je výborná zpráva. Co se týká inflace, tak ta je meziročně pořád podle Českého statistického úřadu na 18%. Pokud jde o inflaci za celý rok, jsme na necelých 13%. Ale zajímavé, co se inflace týče, bude, zajímavé bude sledovat inflaci v létě. Protože meziroční inflace příští léto už bude mít zaznamenané právě tento růst cen, který zažíváme teďka a uvidíme, jestli ta inflace znovu nebo pořád bude tak vysoká, což bude znamenat vlastně růst cen o 50% přibližně, ale uvidíme, anebo půjde o jednorázový prostě skok cen, jak jsme to viděli teďka a už to třeba o moc výše nepůjde, tak se na to budeme muset nějakým způsobem s tím zžít, tak jak to vypadá dneska energie jdou nahoru, všechno jde nahoru, ale takový je prostě život. Když se dívám na průměrnou hrubou mzdu v České republice, tak jsme na 40 tisících korunách a nějaké drobné. 40 tisíc korun průměrná hrubá mzda, říká se, že na ní 60% obyvatel České republiky zdaleka nedošáhne, ale takhle to prostě statistici dali dohromady. Půjdeme na první otázky. Myslím si, že ceny nemovitosti půjdou dolů o 10 až 20 protože čím déle bude úroková sazba na sedmi, a jestli se náhodou zvýší, a záleží na válce, plus OPEC a tak dále, může stát cokoliv. Lidi se vyždímou ze všeho, co mají, a nebudou mít na svoje závazky, aby platili drahé energie, potraviny a tak dále. Takže za mě nákup nemovitosti si počkat CCA dva roky. Takže zhruba touto dobou v roce 2024 a uvidíme. Petr Kouba na YouTube tohle psal. Já bych řekl, Petře, že vyčkávání roky není dobrá strategie a to z několika důvodů. První je, pokud člověk má peníze na účtě, tak prostě o ně pomalu přichází a neumím si představit, že tam má miliony a tak by mě to prostě hodně trápilo, kdybych je měl na účtě a takhle prostě vyčkával, abych koupil nemovitost o 10 nebo 20% levněji. To se mi nejeví jako dobrá strategie, každopádně ty můžeš mít na to úplně jiný názor, to je jasný. A vůbec není zárukou toho, že to za dva roky půjde dolů. Takže jako na časování trhu a na to bych nečekal. A dívám se na nemovitosti spíše z dlouhodobého hlediska. To znamená pokud si neumím představit, že budu mít něco ode dneška za 10 let, tak vůbec se tím nezabývám. Vůbec se tím nezabývám a úplně to přeskočím, a buď to je špatná doba úplně, anebo prostě přejdu úplně do jiného sektoru. Třeba půjdu do akcí nebo do bitcoinu, to je jedno. Každopádně, pokud uvidím, že nemovitost nebudu mít za 10 let, ale dívám se na to jenom z krátkodobého hlediska, tak to je prostě. Spekulace ještě k tomu velmi riskantní, ale to je můj názor. Tak, pojďme dál. Další dotaz. Ono spoustě lidí ani nic jiného nezbýde, protože i když dostanou slevu od prodávajícího, stejně na to nedosáhnou, především kvůli DTI, DSTI a vysokým úrokům. Takže tady jde hlavně o vyjednávání cen při koupí nemovitosti a tady má někdo, říkejme mu třeba Jarda, protože tady má divné jméno. Takže Jarda mluví o tom, že se dá zhodit cena, vyjednat lepší cena při koupí nemovitosti, což samozřejmě dá a teďka je pro investory jako dobrá doba, ale říká tady, že i tak ty ceny půjdou dolů, protože i přesto lidi na to nemají kvůli DTI, DSTI, to znamená nízkým platům, vysokému zadlužení. Je to, možné, je to možné, ale je to jenom jedna část lidí, kteří kupují nemovitost. Zároveň sledují investory a to pořád roste. Praha třeba za COVID, tam bylo kolem 4,5-4,7 tisíc bytů v nabídce, dneska je tam 6,2 tisíce bytů aktuálně a pořád přibývají. Dokud to půjde nahoru, není kam spěchat. Taky bych chvilku počkal na nižší úroky, tam bude podle mě ten sweet spot. Největší investory obecně špatné zprávy z trhu, mezinároční poklesy a tak dále. Zároveň ještě nedoběhly ty správné depresivní zprávy z trhu, s tím úplně souhlasím. Pořád jsou ve statistikách informace o mezináročních růstech a spoustě lidí ještě pořádně nedošlo že jdeme silně dolů a ještě půjdeme za pár měsíců budou informace o tom, jak to padá, zároveň asi nějaké propouštění a krachy podniků. Nikomu to nepřeju, ale můj tip je tak za rok až dva, protože taky nezaměstnanosti a tak dále, a tak dále. Už to nebudeme dál rozebírat. Každopádně, tady Jarda, tak samo jako předešlý komentář, vidí, že za rok až za dva budou ceny dole a že bude vhodná doba na nákup. Samozřejmě nikdo nemáme křišťálovou kouli, abychom to potvrdili stoprocentně nebo úplně vyvrátili, ale já se řídím osobně nemovitostním cyklem 18 letým. Samozřejmě ani ten cyklus nemusí už vždycky probíhat tak, jak probíhal v historii, může být tento cyklus trošku jiný zase. Ale tohodle se vždycky chytnu, protože jinak člověk reaguje pouze na zprávy, které vidí okolo a to vůbec, ale už vůbec není dobrá strategie investiční řídit se tím, co, co říkají média. Takže, jestli nemovitosti půjdou za dva roky nahoru nebo dolů, to záleží. Já bych řekl, ale že nejlepší je být v trhu už dříve, i když to teďka vypadá, že ceny mohou jít dolů, dobře, počkej si třeba dva měsíce, proč ne, ale dva roky rozhodně ne, protože se stane to, že najednou z ničeho nic se prostě situace začne uklidňovat my zapomeneme na ty titulky na ty zprávy které vidíme dnes o zdražování o inflaci o cenách nemovitostí o hypotékách prostě se člověk na to adaptuje jo mezi tím něco vzrostou nájmy nahoru jako všechno ostatní a najednou přijde Česká národní banka a řekne že snižuje úrokové míry o 2 co se stane v tu chvíli v tu chvíli nevýjednáš lepší cenu nemovitostí. A tohle je věc, kterou prostě nemůžeš načasovat, protože je lepší být v tom trhu dříve, i když za trošku horší cenu, ale prostě když přijde tahle změna, kterou jsem teďka říkal, třeba Česká národní banka to sníží o 2% neočekávaně, tak najednou prostě ty ceny nemovitosti se budou minimálně držet, půjdou zase nahoru, protože řekněme si upřímně, spousta lidí odkládá ten nákup té nemovitosti. Nechce kupovat teďka za dráhy hypotéky, kupuje pouze ten, kdo opravdu musí se stěhovat, kdo musí kupovat nemovitost, protože nemá kde bydlet, chce stavit barák a tak dále. Takže tohle odstartuje podle mě závěrečnou fázi růstovou tohoto cyklu. Tato změna. Teďka to může jít třeba do strany nebo dolů ty nemovitosti nějakou dobu, ale osobně si myslím, že ne nějak výrazně, a jak přijde tato změna, až všichni budou prostě utahaní těma zprávama, válkama, cenama energii, hypotékama, prostě už se nebude nic nového dít, tak budeme utahaní a najednou prostě může přijít nějaká změna a odstartovat právě tu závěrečnou fázi tohoto 18 letého realitního cyklu. Tu závěrečnou třeba, která může trvat další dva roky, než prostě tomu cyklu dojde dech a musí se ten trh úplně vyčistit. Tak, mám tady od Martina Marketa, pardon, Marketa Nosek na Instagramu. Adame, jaká je nálada mezi lidmi v UK? Jaký jste měl osobní dojmy tento týden? Aha, uh, jaká je nálada? No, nálada je divoká a to hlavně z důvodu uh, změny, změny premiérky. Liz která byla ve vládě jako premiérka nejkratší dobu, rekordně krátkou dobu, překonala i víc jak stoletý uh, rekord, takže byla ve vládě pouze 50 dnů, možná ani to ne. A stalo se tam spousta věcí, takže jako jsou negativní zprávy, co se týká britské ekonomiky, ale lidi jsou prostě znechuceni tady tím tou, uh, tou vládou a chce to prostě nějakou stabilitu ale ten realitní trh v Británii je prostě pořád, pořád jede. Jestli se dá domluvit sleva, tak se bavíme o slevě nějaká ta tisícovka, to je všecko. Spíše bych řekl, že když člověk kupuje, tak jak teďka já jsem kupoval před pár týdnama, tak ta sleva se vůbec domluvit nedá a spíše jdu nahoru o pár nízkých jednotek procent, protože tam hned na to čekají na tu nemovitost další horlivci, kteří chcou koupit okamžitě. Takže slevy moc nejsou, nálada je taková, že nemovitosti pořád rostou a lidi jsou znechuceni prostě politikou. Jinak UK fine, děkuju za optání. Renata, Souhlasím s Jardou, doba je moc nejistá a myslím, že nejde jen o ceny nemovitostí, ale i o ceny energii. Určitě doba nejistá je, to s tím úplně souhlasím. A to se nedá nic říct. Tak, já se podívám, jestli tady nemám nějakou otázku. Patrik na YouTube, Škoda, že akorát mířím vyřizovat do města a není čas, určitě si pustím záznam. Díky za tvůj čas a postřehy, Patriku. Díky za komentář. A jdeme na další otázku. Spíše komentář. Ezreality 2021 versus Ezreality Reality 10. měsíc 2022 plus 50% nabídek. Come before the storm. Klid před bouří. Nevím, že by bylo o 50% více nabídek. Vidím, že někdo sleduje z reality docela statisti ze statistického hlediska, což je vždycky dobře. A já si teďka rozjíždím z reality, abych se podíval, že už tam je přes 90 tisíc nabídek, takže téměř 91. Ono to opravdu roste. A, a důležité než to číslo, jaké tam je každý den, tak je vidět ten mezi měsíční, mezi týdenní trend, že opravdu to roste. Jo, takže ono to šlo dolů, dolů a když ten trh byl opravdu přehrátý, tak tam bylo kolem 62-63 tisíc inzerátů a dneska je tam 90, takže opravdu téměř o 50% nárůst. Takže tady vidím, že kdo to byl? Jura Dosty, Jura na YouTube, uh, opravdu to sleduje správně. Roste to, ty nabídky. Tak, jdeme dál. Záleží, jaké budou sazby České národní banky, a ty zase záleží na inflaci, a ta tu ještě nějakou dobu bude, ale za dva roky by mohla být pod 5%. Uh, to asi jo, s tím souhlasím. Uh, inflace za dva roky pod 5%, proč ne? A to je to, co jsem mluvil plně na začátku, zase se k tomu vracím: že pokud najednou přijdou, přijdou statistici s tím, že inflace klesá, protože klesá inflace neznamená, že klesají ceny, oni jenom prostě stoupají pomalej, tak to bude znamenat nějaké oživení trhu, pozitivní nálada mezi, mezi lidmi a banky na to zareagují. Česká národní banka zareaguje na sníženou inflaci a prostě odstartuje to podle mě, zase se opakuje jako kolovrátek, závěrečnou uh, růstovou fázi toho, tohoto cyklu. A v tu dobu, kdy se něco podobného stane, tak bude lepší už být v tom trhu, než teprv teď se rozkoukávat a začít se dívat po nějakých dílech, po nějakých nabídkách, abych to koupil za pár procent levněji, než je to dnes. Jo? Takže kdo na tom vydělá? Vydělá ten, kdo už v tom trhu bude. Tak to prostě bývá. Když přijde nějaká změna na trhu, a to platí nejenom na tom realitním, ale třeba i akcie a nevím co dalšího, tak když se ta změna stane na tom trhu, něco se tam vymastí, je nějaký průser mezinárodní, tak je vždycky už lepší v tom trhu být, protože když to jde nahoru, tak teprve se rozkoukávat a nakupovat, ten trh je rychlý. Je to blbý. Tak. Fajn, Podívám se na další otázky, jestli tady nejsou na Instagramu, nejsou. A mám tady od Martina Horáka. I nemovitosti nejsou stoprocentní jistota výdělku v horizontu 1 až 3 let. Bude lepší terminovaný vklad, než si pořídit nemovitost na investici. Nemovitosti jsou na vrcholu a teď dochází k poklesu. Když dojde k extrému, tak může dojít k propadu i o 50% v opačném, dobrém scénáři bude cena za tři roky stejná jako teď. A pokud dojde na ten extrémní propad, tak se taky může stát, že než se dostaneme na dnešní ceny, tak to potrvá 10 let. tak nějak vypadá... Tak to nějak vypadá popsané, když člověk koupí na konci toho 18-letého cyklu, koupí za tu nejdražší cenu a těsně potom se ten trh zbourá, zbortí. Ceny jdou dolů, to znamená, že začíná recese, deprese a ta trvá 3-4 roky a potom začínají ceny zase znovu růst. Takže opravdu se může stát, že i 10 let může trvat. Rozdíl mezi tím, když koupím nejdráž, tak mezi tím přijde ten propad a aby potom stály ty nemovitosti zase tak za tu cenu, kterou jsem koupil. A akurát, že to, to je velký pech, protože to by znamenalo, že skoupil Martine v tu nejhorší dobu, co zmohl, ale i to se samozřejmě může stát. Každopádně proto je tady ten 18-letý cyklus, kde jsme schopni odhadnout nějakou brutální růstovou fázi, nebo odhadnout. My ji vidíme už ve statistikách, potom vidíme, co se děje. Tak když vidíme, že se chýlíme ke konci toho, tohoto cyklu a najednou vidíme, že ty ceny meziročně stouply přes 20 a už jsme na nějakém 18. roku toho cyklu, tak vidíme, že se chýlíme úplně nahoru a, a, a bude pruser, takže tam bych opravdu nekupoval. Ale opět, pokud investuju opravdu dlouhodobě, třeba 20 let, 30 let, mám to na důchod, chci to dát dětem, tak i tady, tak i tady musím říct, že na tom až tolik nezáleží na té ceně, i kdybych to koupil nejdráž. Já vím, já vím, prostě vždycky je lepší kupovat levněji než dráž, to je úplně jasný levně nakoupit, draze prodat, ale když jsem teď v situaci, že si tu nemovitost můžu koupit, teď jsem v situaci, kdy mi všecko hraje do kare, to znamená, mám peníze, mám práci, jsem ve věku, kdy můžu zatnout zuby, zamakat, vydělat víc peněz, jsem ve věku, kdy prostě chci začít budovat něco, jsem ve věku, kdy mě ty nemovitosti zajímají a teď se to správně všecko spojilo dohromady, tak i přesto bych tu nemovitost koupil. Jo? I přesto bych tu nemovitost koupil, než čekal, protože když se všechno spojí dohromady, tak tam je ta síla, ta energie, ten, ten zápal, ty myšlenky a všechno. A člověk se může s čímkoliv jednoduše vypořádat. A potom se podívám 10 let, za deset let zpět a řeknu, ježiš, to bylo úplně levné. Podívej se na ceny nemovitosti v roce 2008, než začala krize. Když to jsou ceny o polovinu nižší, nebo i třikrát nižší než dneska. Jo? A to jsme byli třeba, to jsme byli prostě na vrcholu. Takže z dlouhodobého hlediska je lepší koupit i za tu vyšší cenu. Bohužel je to tak. Fajn. Daniel. Dá se získat pracovní povolení v UK na základě toho, že vlastním nemovitost? Nedá. Uh, jde o to se tam přestěhovat a pracovat a zároveň vlastní nemovitost. To bohužel nejde. Uh, vlastnění aktiva neznamená automaticky otevření pracovního trhu, ale, ale už jsem četl, zase to byla listrasová, která už uh, u kormidla není, že tamní vláda chce něco dělat s pracovním trhem, protože v pohostinství nemá kdo pracovat já jsem si objednával jídlo a když kouknu do kuchyně, tak tam vidím kupu studentů. Můj kamarád, který má restauraci, říká, jeho známý má, provozuje taky nový podnik, kde má 6, 16 letých studentů, kteří obsluhují to samé v kuchyni. Takže nic proti mladým. Všichni jsme byli v tomhle věku, lidi se musí učit, ale ten biznis nemůže celé, Celý ten sektor nemůže stát prostě na lidech, kteří jsou neskušení a, a, a jsou v tom věku, že se učí. Takže to je jedna věc. Druhá věc jsou hotely, další věc gastronomie obecně, výroba, řidiči a já nevím, co dalšího. Takže těch sektorů, kde se Británie potýká s nedostatkem zaměstnanců, je hodně, ale k čemu mířím, že vláda s tím chce něco dělat a chce začít vyjednávat, pokud už to nezačalo, někde, o čem se moc nemluví že by otevřela nějaké pracovní pozice lidem z Evropy opět. Takže tohle by mohla být i pro tebe, Danieli, cesta, jak se tam dostat třeba za prací a mít do toho i nemovitost. Jinak samotné aktivum, jak jsem říkal, prostě neoprávňuje k tomu získat pracovní povolení. Tak. Další otázka. Danielka na YouTube. Ahoj, jaká je... Já to tady jo. Ahoj, jaká je nejlepší dlouhodobá strategie pro nákup nemovitosti při hotovosti 25% ceny první nemovitosti a tedy 70% hypotéce s tím, aby, tu, aby, to ustálo krize, recese a podobně a tvořilo prostor pro nákup další. 25% je v pořádku za mě, to znamená 75% LTV. A i kdybys to koupil teďka ze 75% LTV a teď přišla krize, tak ty ceny nemovitostí prostě oni nespadnou tak rychle na to, aby se dostal do negativní equity. To trvá dva, tři, čtyři roky, kdy prostě ty nemovitosti padají a mezi tím, mezi tím ty můžeš splatit část té hypotéky, takže ani tak se nemusíš dostat do negativní equity tady s tímhle plánem. A i kdyby se to stalo, že se dostaneš do negativní equity, což znamená, že tvůj dluh je vyšší než hodnota aktiva, tak to bance nemusí vadit. Banky Nevolá, ne, nesvolávají ty půjčky jenom na základě toho, že investor se dostane do negativní equity. To se neděje. To by byla prostě lavina a to si žádná banka nechce, nemůže dovolit. Co by dělali s těma nemovitostma, to si žádná vláda nemůže dovolit, protože to zní jako politická sebevražda. Takže 75% LTV za mě je úplně safe, i kdyby se dostal do negativní equity, pokud pořád splácíš hypotéku. Jo, tady tohle je důležité. Pokud se splácí pořád hypotéka, to je pro všechny to nejdůležitější. Prostě ten biznis. Skvělý dotaz, děkuju. A samozřejmě děkuju všem za vaše dotazy, jak na Instagramu, YouTubeu, Facebooku. Tak, tohle je ještě zbytek k tomu dotazu, Daniel. V horizontu 20 let. O horizontu dlouhodobém, což beru jako 20 let, určitě, tak o tom jsem hovořil. Takže, co se týká dlouhodobého horizontu 20 let, tak prostě 75 LTV je úplně fajn, ale musíme si uvědomit jednu důležitou věc. Nemovitosti, jakožto investice, teď nemyslím jako podnikání, ale jakožto investice, je pro lidi, kteří mají ty peníze. Takže. Další otázkou je, když mám 25% na nákup nemovitosti, svoji první, kdy budu mít dalších 25% na nákup druhé, kdy na nákup třetí. Jo? Takže já musím někde makat, buď to mám biznis, nebo prostě mám dobrý plat v práci, a nebo znám lidi, kteří jsou schopni do toho ty peníze dát místo mě a já to řídím, tu investici. A jdeme třeba půl na půl, nebo se nějak prostě rozdělíme, to už je jedno tak vždycky je otázka, kdy budu mít další peníze na další nákup, protože minimálně prvních 6 let bych nesahal na tu svoji první nemovitost, kterou koupím. Jo? A když mám nemovitost delší dobu, to znamená minimálně těch 6 roku, tak prostě nesahám na tu ekvitu, i když to půjde třeba o 100% nahoru na ceně. Jo? To je nejdřív, po 6 letech. A potom já můžu vzít, zajít do banky a říct, podívejte na tu, Dejme tomu, že mám nemovitost za milion korun, ona stoupne na 2 miliony. Moje originální půjčka byla 750 tisíc. Jo? Mezitím jsem, dejme tomu, něco splatil, takže teďka mám půjčku po nějakých 6-7 letech, třeba 600 tisíc. Mám 600 tisíc půjčku, moje nemovitost stála původně milion a teď stojí 2 miliony. Takže já zavolám do banky a řeknu, že si chci půjčit další kolik mi prostě jsou schopni půjčit. A banky jsou schopny půjčovat do 70% ceny nemovitosti, jo, hodnoty. Takže když mi bankéři potvrdí, odhadci, že moje nemovitost má hodnotu 2, tak já si můžu půjčit do 1,4 milionu korun. 600 už dlužím, takže do 1,4 to je dalších 800 tisíc korun, jestli počítám správně. Jo. Takže dalších 800 tisíc si můžu půjčit. A za tyhle peníze já můžu jít zase do banky, protože to je můj cash, jo, který já splácím. Jo, u té první hypotéky, tam se mi navýší ta splátka. A tímto cashem vlastně já koupím druhou. To je to, co dělám teďka třeba já v Anglii, přesně tenhle ten případ. Jo. A tím pádem já na tuhle, na těch 800 tisíc, dostanu další hypotéku. Jo. Už je tam ten dluh vysoký, takže musí mít ta nemovitost vysoké cash flow, aby se to cash flow postaralo. O splátku tady těchto dluhů. Jo? Ale to je to bohatství, tak se tvoří to bohatství v těch nemovitostech. Že něco mám nějakou dobu, tam roste to na ceně a já zase tu hodnotu, o kterou to vyrostlo na ceně, si vytáhnu a koupím za to něco dalšího. Takže vlastně kupuju další nemovitost bez peněz. Tohle je dlouhodobá strategie realitních investorů. Takové tajemství. A ono si to člověk může osahat až v momentě, kdy to jednou si tím projde, třeba těch šest let nejdříve a pak uvidí, jak to celé funguje a je to, je to fajn. Tak, máme tady Facebook, Vlastimil. Pozdrav, kde se dá podívat na nabídky nemovitosti v Velké Británii. Ahoj, Vlastimile, podívat se dá na, na serveru jménem Rightmove, rightmove.co.uk. Rightmove to je něco jak z reality u nás, tam je drtivá většina všech nabídek, nebo se můžeš podívat na Zupla z Oopla a Zupla, tak tam je něco podobného, tam těch nabídek je o něco méně, ale jenom o něco, takže něco jako další z reality trošku v menším, takže right move Zupla, to jsou největší prostě servery, kde je 90%, možná více všech nabídek nemovitostí v inzerci a mají taky výborné propracované statistiky, takže určitě doporučuji. Tak, výborně. Vypadá to, že nemáme další otázky, tím pádem bychom skončili toto vysílání. Já vám moc děkuji za vaši pozornost a záznam bude na YouTube, na Facebooku a bude možné poslouchat taky tento záznam jako podcast na Spotify a vlastně všude možně, hlavně na Spotify. Takže paráda, děkuji vám všem za super otázky. Za čtyři týdny v pátek, opět zase v pátek, v 9 hodin ráno se tady sejdeme. To bude datum kterého? To bude 11. 18. 18. 11. Takže 18. Uh, listopadu v 9 hodin ráno se tady sejdeme, píšu si to do kalendáře. Opět uh, Facebook Live, YouTube Live a tak dále. Takže super. Pokud máte ještě nějaké, pokud vás zajímají investice ve Velké Británii, tak uh, pište, volejte cash flow 6 až 7% ve formě pasivního příjmu po zaplacení veškerých výdajů spojených s provozem té nemovitosti, to znamená 10% za zprávu realitní kanceláři, další pojistky, další prostě revize a tak dále, takže všechno je z toho už o to očištěno, takže 6 až 7% návratnost investice. A pište reality za Adam Vojnár s dvojitým VCZ, Adam Vojnar CZ, reality za Adam CZ, případně bohatý díky realitám.cz. Mrkněte na to, jsou tam teďka nějaké nebovitosti, je tam nabídka nemovitostí. A je to, díky moc za poslech a přeju vám všem krásný pátek a hezký víkend.